Takže čau, vítám z mého dalšího videa, ale dneska je to z Minecraft Kid PvP. Je tady se mnou Eddie, Luky a můj brácha vedle mě. A Eddie tady je AFK, protože něco připevňuje a my jdeme s Lukym bojovat. Já mám Kid Pyro a on má Fisherman. No. Davide, nekřič. Brácha, nekřič. U mě ne. To je u toho Edise. Hej, kryju tě, Luky. Řekl jsi, aby jsem tě zabil. No, what the fuck, takový lagy. Máš ducha, hosta? Hej, nezapněti mám. Nemám, proč? Luky, pojď na naši taktiku. Už natáčame. Já vím. Edi, zvítělním tě hore na most. Jo, mě se taktika. On má toho rybáře a on tam... Mám ghosta. Rudel, díky za to. Já jsem ghost. The fuck? Petrálík jsme furt zabíje, jako se tam... Hej, já jsem pořád, teďka to stop. Jsme zpátky, mně se pořád přepínalo na, nevím na co, ale pořád se mi něco přepínalo, nevím. Jsem tu. Jsem ghost. Já jsem tu hore na tom mostě. Pojedis, tuto. Ne, ale já už jsem skoro taky na mostě jako ghost. Tuto jedis, tuto na to velkom. No právě. On to velkom, tam hážem ti tu prut. Neházej, když já už jsem tady, Luky. Na těma prut nefunguje, když za těma trafím. Au. Ty stále... Tak navězula. Au. Utíkej! Hej, pomůžete mi, za mnou jde nějaký Leomach. Jo, ty jsi naše návnoda, my si nachystáme taktiku, Luky. Jo, vidím tě. Edis, hej, No. hej. Jsi, Hydralix, Proč? jedeš. Jdu do... Edis, to Hydralix, no do té vody chod, když jsem malý most vytělním za prutom. Luky, pozor, už je tady Leoma. Jsem taky ghost, když tak, On jo. si mě nevšiml. A už mě všiml. Eddie, si jdu tě pomstít. Ne, já se jdu pomstit za... Víš, co jsem včera získal? Kit, kde je takovej chlápka. Leona je ghost. Dobrý, Leo, hej, Hydralix, co jsem měl za tebou? Jo, já jsem tě viděl. Leona, umřeš. Já se pomstím. Monster, Za sebe, ale. Leona, já se pomstím. Dobrý? Za sebe. Pozor, tam jde. zabij ho. Já vím. Edisi, pozor, tam jde ještě jeden. Hej, pojďte hore. A Tam jde, pojďte za mnou, všichni za mnou. Leomach jde za námi. Musíme tady na něj udělat pást. Hej, já budu tady. já budu tady střílím. Vy si tam něco nachystejte. Jo, Leomach jde. Zezadu. Mata. Pomoc, kluci. Chytil na Edisa. Já to chytil. Ježiši, Edis. Janík. Jsi nás trafil tvojí mohou. Hej, To jsem Je tady Střelex. Omři, sežhal. Střelex uhořel zaživa. Jau. trap. Dráp. Edis, On
Kluci, hej, to jsem já. Sorry, já jsem myslel, že... Fail. Trilexa jsem zabil a uhořel. Hej, pojďte sem, vidím vás. Hej, pojďte sem. Tuto. Já nikoho nevidím, já vidím, jak do mě jenom pořád někdo vouchá. Hydraulik, pojď sem, aha. Zachrání. Dělej. Hej, pojď sem. Pojď hory na strom, Vipery. Hadžem ti prut. Nemůžu. Hadžem ti prut. Sorry, Dominiku. Jau, Doky, ty jsi taky debil. Tak. Já jdu za Pira. Dominiku, No, kde jsi? jsem nahoře. Dominiku 3krát zemřel, No, ještě 2krát. Já to s ním ukazoval tím, aby jsme 10krát dám. toho zabili. Protože zatím máme jenom Hej, please. Zase jsme obráčili. 3 minut. No, on radil, ale zabil ti nějaký hráč jináčí. Já jsem tu. Aha, ty zabil s někoho teda. Se na to dáme 10. No, brácha, teď zase do mě něco říká, takže. Počkejte. Kluci, já vás vidím, ale nechci nikam jít. Dneska moc teda nemluvím. Já to zachytuju, mám pomoc. Kdyby sa sem niekto, čo ja tu riskujem život, Ukaż na Nancy Edici skład od dwóch. To miała Romach. vyzerali kto schodí taký jetičko. To je? Jo, slyšíme. Wiem się Podařilo. Já jsem takého jednoho otočil na toho Leomacha. Jau, Ježiši. Aby ti ho ten Makrylosauren tým. Makrylosauren tým. Pomoc, Leomak, jde do mě. To prčí. 5krát. Ať po mně, co mám Ne. robiť? Už 6krát. No extra vypadnutí na zem. Tak mě zabil Leoma. Doky, pomoz mi. hej, zoberiem si aj ja toho tanka. Já snipřím. Ja zoberiem si toho tanka. Dobre? Hej, berem tanka. Edisi, to jsem já. Sorry, já nikoho nevidím, pomož s ním všem. A ty Já prostě vidím jenom niky, ne niky, jako nevidím, já je nedokážu přečíst. Jdu za Archerem. Já mám Archera, akorát, že ohnivýho. A ja mám normálneho Archera aj ohnivého. No to myslím jako Pira, toho Archera Som ohnivýho. ja! Au, to jsem já my, vedro. Pomoc! Trefil jsem ho. Ne, to byl ty. Sky. Niekde po tebe, ale si ho zabijem. Au. No dobre, sadol som Leomacha. Ježiš, ja nemám meč. Mám. Jo, dobře, ty. Au, to jsem já. Ja za to je ten oný. Zdrav. Pozor, tam je ten v žlutým. Ten Leomach. Leoma. Ktorého mám aj ja. Ten oný. Ten miner. Jo, zabil jsem ho. Hej, ty dostal úrovně.
16 vykopačoví. Tak jo, no. Dobré kopeření. Já jsem pořád v legendách, jo. Eddie! Nezabíjaj mě, Eddie! Už já skoro zabijím. Bože, Eddie! Nebudem s tebou hrát. Bo ty ma furt zabíjáš. Já nemám. Vidíte, tady se zase bitva. No, pojď, pojďte ty začne. Kde je bitva na mostě? Jdem na most. Je taky, tam bude bitva velká. Tady je bitva. Tady je bitva Leomach versus já. Na mostě? To prčíc! Ne! 10krát hraju. Asi na mostě, když se rozkladnu o zem. A bracha tady zase jako to. Tohle natáčení je velký, počkej, kolik už natáčím. Já myslím, že bych to už mohl ukončit. Z tohle dílu by to mohlo být všechno. Kit PvP je fakt super. Asi máme teďka jenom 5 z 20, takže pokusím se všechny získat. Takže zatím čau.